číslo 2 skončilo utkání. Doležalová Mošnová, vítězila Mošnová za 10. Na tatami číslo 2 nastoupí Vašková Karolína a Reháková Veronika. Na tatami číslo 3 skončilo utkání. Juráček a Bergman, vítěz je Juráček za 7. Na tatami číslo 3 nastoupí Špejtek Filip a Morava Marek. Ty jména, který přečtu, dostaví se do vyhlášení. Novotný Matyáš, Musil Ján, Paca Lukáš, Richter Mikuláš, Lahoda Ján, Brázda Aleš, Němec Dominy, Doležel Richard, Holub Cyril, Hájek Marek, Běhounek Patrik, Filipy Max, Benáček Josef, Balcar Přemysl, Zak Ondřej. Na tatami číslo 3, Špejtek Filip, Morava Marek. Na tatami číslo 2 skončilo utkání Vašková Reháková, zvítězila Reháková, jedním bodem. Na tatami číslo 2 nastoupí. Na tatami číslo 1 skončilo utkání Nechvátal Rychnovský, zvítězil Nechvátal, jedním bodem. Na tatami číslo 1 nastoupí